Dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího dílu na hru GTA Vice City. Jdeme okamžitě na další mise, fajně jsem se k tomu vykladil pivečko, takže dneska Jura, jak obvykle, když mi vám u Let's Play kafe, tak dneska nemám kafe, mám desítku Radegast, půl litra, s tímhle si musím vystačit asi na dva díly. Já nemám zbraně. Hej, já nemám Hej, já nemám zbraně. Tepe. Ani vestu. To je úplně v prdeli. Takže, čili, půjdeme asi na telefon. To bude asi můj první úkol. Jít na telefon. Doufám, že už to bude poslední telefon. Ty telefony ty mě moc nebavily. To je úplně, ale my máme úplně málo prachu. Já nekradu tolik peněz. Čekaj. Kluče, tohle. A... vestu. Já mám úplně málo peněz. Kdo mě ukrad? Dementi. Mám telefon, takže jdu si ještě pro telefon. Mám telefon. Tak. A jaké tam máme teda mise? Co máme nejblíž? Vence máme nejblíž. Ale Vence měl nějakou peblovou misi. Se mi zdá. Že jo? Zdá, že Vence měl nějakou fakt blbou misi. Takže nevím, co budu robit za úkol, ale to, co má Vence, to je kurecky těžké. Na to si dáme, na to si dáme desítku. To je dement, hej. To je dement. Kde jsem vzal brokárnu, by mě zajímalo. Kde jsem vzal jako brokovnici? Prosím, jako, řekněte mi to. Protože já fakt jako si nepamatuju, že by mi někdo dal brokovnici. Jo, já jsem žádnou misi brokovnici neměl a vím, že jsem naposledy neměl vůbec žádné zbraně. Takže mě to docela jako zajímá, jak je možný. Že mám brokovnici, ale uděláme tu misi možná pro ty hajťany. Tam je taková ta super přestřelka. A ty mi zajímal, kam jsem to kurva věl. Jo, je tady aj ten telefon. Uděláme tady rovnou i ten telefon. Hele, pivo si dám stranou, protože mi leze do záběru. A já... jako, jestli mi chápete... sorry, chtěl jsem víc. Jo, tady je vlastně ten... onen trejo. Papi! Problema, Tom. Papi! Ukázku jsme už viděli. A tam musím najít auto 4 dveřové, což je asi... tohle? Ne. Hej! To je 4 dveřové auto. Není. Nechci jde po mně. To je 4. Čtyřdveřové auto. To jsou dementi. Ale neubrali mi životy. Neubrali mi životy, to je důležité zmínit. Ale hruza toto. Že musím... hlavně potřebuji udělat nějakou misi, protože já jsem se fakt... já fakt potřebuji hlavně prachy, takže doufám, že mi dáte. Co schylíš do mě, hej? Neštvě...
Neštvěte mě. Go and drop the Cubans of at the fight. Dobré. Dobré, Jura jde na to. Bez nějakého oddalování. A hlavně musím to dělat opatrně, jo. Minule jsem tam sejmul typka. A tím byl mission failed, takže to znamená narazit do první budovy, která je přede mnou. Ne, samozřejmě to není v plánu. A už to, už to tu střílí, už to tu střela. Hey amigo, good to see you can make it. This stinking nest of Haitians, we gonna kill them all. Die! Jo, počkej. Nějak trošku chytkáť. Au! Co robíš? Stop right now! Idiot. Tyjo, to je kreten. Počkej. Počkej. Já tu mám oné taktiky. To ne. Chlapci, to ne. Ha! Ha! Hele, tam jsou super guny. Jo, ne... Sniper on the roof! They fight like girls, take cover! We need reinforcements from the cafe! Co to jako... Tak si... Dobré, dobré chalani, dobré. Dám si pivo. Hledím to dnes skvěle. Co mi povíš? Chceš zabít snipera? Takže uděláme jednoduchý proces, takže zabijeme. Uděláme toto, uděláme že sniperka. To sejmu, ne? O! Sorry, žiješ. Já zase obejdu. To jsem vás fakt obešel. Au. Co ubírám, vole? Ano. Já se nedostanu, musím prostě dovnitř. Jste tam. Jste
Au! Fight like men with huge cojones! Chico, you better say sorry. Jako, ty vole! We have proved our manful bravery! Let us steal a man full of drugs and make a good escape! Co mago si? Co s tím? Policajti, tak to je daleko. Dobré, je to skurveně daleko. Pomůžu. Nevidím se ten ksák. Když se retardí, vole, vy jste fakt retardí. Zatočím sem, hej to. Ta kára je úplně v prdeli. Kára je úplně v prdeli. Nesmíš to zničit. To zničíte, já vás zabiju. Aha, dobrý blbci. Idioti. Máme 2 litry. Jen 2 litry. Alberto. Ne. Ty vodě, mám další misi pro Haitiany. To jsem nechtěl. Prdeli, já jsem chtěl, vole, si říct auto a je do piče. Tommy, at me, Umberto Rubino. They're doing whatever they like. Nobody does whatever they like, Umberto. They do what you let them do. What? You want somebody taken care of? I can handle it, but it's gonna cost you. I know we're brothers and all, but this is business. Tommy, dej mi 5 litrů a můžeme se domluvit. Business, a gentleman. Potřebuji práci, víte co? They have a load of product coming in offshore. Really good stuff. We take it and we finish them. You take it and I look after you, like my brother, like my son. I think I prefer the cash to being bounced on your knee, amigo. Tak jo, co to bude za misi zas? Go meet Rico. He'll drive you to meet location. Nevím, co to je za misi, ale vím, že to bude něco kurevsky těžkého. To úplně hádám. Hlavně nemám moc vesty, takže to je taky docela napitel. Tady ta mise přece jenom jsme dělali. Mi tu jako vestu hodně sebralo. Ale třeba tahle mise bude třeba v klidu, třeba jsem zbytečně vystresovaný, třeba to bude úplně v klidu. Hele. Meet Rico. Jsem tu. Gádžo. Hey Rico, nice boat. Ne, říkej, že závody, ne, říkej, že závody. To já fakt nechci. To bude nějaká úplně blbá mise, já to vím úplně jaká skurvena. Já to úplně, hej, já s tím úplně počítám. To bude nějaká zhrada. Ne, budeme zabíjet tady ty Haitiany. S lodi. Hej, demente. Hej, kokot. Já jsem potřeboval ten balíček, ale. No. Jez, on neumí plavat, dívej, jsem chcipné. Hej, v kundě tahle mise. Proč jsem to kurva šel dělat?
Řekněte mi, kurva, proč to Jura šel robit? Blbeček jsem, idiot. Jdem pro zbraně a jdeme dělat tady tu hlavu, nebo co to je. Auto. Nahned auto. No, hned auto, dělej. Musíme udělat aspoň dvě mise. Protože jak pištěle, slyšeli jste to. Co to bylo? Ta hlava je na druhé straně, ale. Jo, kam zase jadu? Jako jak jsem to měl jako udělat, že on je chuj a neumí, vole, zajet blíž a líp? A co to robí? Tahle mise je úplně v pohodě, vezmeš, vole, kufřík a jedeš do piče, ale prostě jak on mi nezajede k blíž, tak já prostě, on neumí plavat, Tommy. To prostě je hovadina, takže musíme. Ale tu mám ještě tady, jak kdyby tu dámu, nebo prostě tu kartu. Uvidíme, na co si vyberu. Díky, fakt díky. Oh! Ty vole. Bo kurva těsný. Si dám pivo. Sorry. Piju! Dementi. Dobré. Ale vystoupíme, ale oni tady jsou drahé ty zbraně, super drahé. Oni jsou kurevsky drahé, 2000 ty vole, kolik tohle, 3000. Co jsi si vybral za obchod ty vole, Ne v prdeli, 6000 hej. To je úplně drahé. Já jsem úplně blbeček. Idiot. Vám, že mi aspoň, oni mi vůbec neplatí, kdyby mi platili pořádný prachy, třeba aspoň 5 litrů, tak se mi to fajně vrátí, jo. Ale by si, jenže když vám dají 2 litry a zbraň vám 133 litry, tak je problém, jo. Tohle mi se psal jako killer, to jsme, jo, to jsme viděli, tam vlastně ten týpek měl dres Argentiny. Ten to vlastně minule řešil. Ale rozdíl je ten, že po mně nejdou policajti, takže bych to mohl v klidu zvládnout. A vlastně jo, to vlastně musím. A teď musím vlastně zaježdět ty lidi, že? Don't let him escape. Escape je utéct, ne? To je dement. Pojď sem, vole. Už ho zabít, ne? Debil. Ne. To je fakt debil. Ty vole, já musím zastavit. Ty to vím.
Jo, netr... Vám, že jde zpátky, vole. To bude práce. Hodně na to dáte spolně prachu. Lafistáci pojebaní. Idioti. Tady s tím seru. Co to aby dělal Lence Vence Dence. Kolik ještě chceš, vole? Rán. Ha! 4 litry! Super! To je paráda. Ale jsem si tvojí káru. Čtyři litry, super. Super. A máme tam lafistáky znova, tak jdeme na lafist ještě jednou. Jdeme ještě na jednu na lafistáky, doufám, že budete mít dobrou misi. Paráda, hej, jsem úplně nadšený. Se tady toho chuja. Počkej, co? Biker gang! Biker gang! To je asi jaký gang nebo co? To je jak daleko. Tady, hele, tak uděláme tady ty kartičky. Karta. Karta osudí. To bude ten chaos pojebaný, to vím. Bez tak. Ale já vůbec nevím, jak se to dělá. Takže to je jako asi vám... Tu asi jako moc neudělá. Můžu to zkusit. Ale myslím, že jsme už pro ně misi zkoušeli. Pro ty bikery. Messing with the man. Jo. Pamatuju si, jak si dávali páku. Takže ukázku jsme viděli. Ano, to je ten chaos meter, takže musíme zajíždět lidi. To si pamatuju, jak jsem se tím kurva nervil. Pozor na policajty. To jsou čuráci. Jole, já to nestihnu. Já to nestíhám, protože mám prdeli kolo. Chalani, dejte mi auto. Jsem si vybral misi. Ale jdeme si to uložit. Tady, do naší vily. A uděláme si misi pro Vence. Myslím si, že souhlas, ne? Musíme si to uložit, protože 4 hvězdy, to je špatné. To je špatné.
To je, co mi chybělo v tom chaosmetru. Být přesnější a hlavně měl jsem najít větší skupiny lidí. Chill, chlapci, chill. Teď vlastně tam jestli je pro toho vence. Tam by se mohli stát třeba 10 litrů. Hodilo by se mi to. Dementi. Dementi. Fakt idioti. Nepochopitelné. Nepochopím. Uložím. A ono hvězdy mám furt. Tak počkej. To je v kundě. Tak jdeme na misi. Lance, Vance, Dance. You moron! What to, were to jsme už dělali. Okay, Lance. Dobrá pánové, tuhle misi uděláme příště, takže pokud se vám tento díl a hru GTA Vice City líbil, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište dolů, proč jste dali. A já jdu natočit ještě jeden díl, takže já tím teda čus.